Využíváte stále stejného maséra? Ne, střídám to, protože pro mě je trochu komplikovaný dojíždět do Mostu po každém tréninku, protože to je hodina navíc času, a takže chodím většinou v Chomutově, což mám od bazénu 5 minut cesty, takže pro mě je to časově výhodnější, ale občas je dojíždím i právě sem do Mostu. A stojí vám to za to teda sem do Mostu jezdit? Je tady skvělý masér? Tak určitě, jinak bych sem nejezdila. Určitě jo. A je to klasická masáž, že? Většinou zad, jenom si nechávám, protože já mám trochu problémy se zády a od mých zad se odvíjí to všechno ostatní. Takže pro mě jsou ty záda, aby byly relaxovaný, to nejdůležitější pro ten sport. Kolik hodin týdně strávíte v bazénu? Tak celkem je to kolem 15-16 hodin ve vodě a k tomu ještě mám 5x suchou přípravu, což je kolem 4 až 5 hodin. Takže dohromady tréninku strávím v kolem 20 hodin týdně. Trávíte hodně času ve chlorované vodě, nemáte z toho nějaké zdravotní potíže? No, co se týče kůže, tak teďka v poslední době, teďka v zimě zrovna jsem měla trochu problémy s kůží, ale to se, šla jsem na kožním a vylečili jsme to, ale myslím si, že trochu, já mám astma a myslím si, že trochu na to, jako ta chlorovaná voda má vliv, protože necítím se tam úplně v pohodě jako třeba doma, takže myslím si, že chlor má nějaký vliv negativní na to astma, no. Kde nejraději plavete? Kde? Kde, ano. Úplně nejradši mám bazén v Plzni, na krátkém bazénu, protože tam je to takový jako hrozně rychlý bazén. Já jsem nikdy naplavala špatně, takže mám na to hrozně dobrý vzpomínky. A potom úžasný bazén byl v Londýně na olympiádě, no, protože tam to bylo prostě všechno super. Ještě tolik diváků, taky obrovský tribuny, jaký tam byly, takže tam se mi taky plavalo dobře. Jsem úplně jistá, jestli nějaký plavec má rád ještě nějaký jiný koupání, kromě toho tréninkového, protože já si myslím, že my ty vody máme tolik, že úplně nevyhledáváme nějaký vodní prostředí, ale v moři občas jako jo, ale vana je taky fajn, no, ale jinak jako žádný vodu moc nevyhledávám takhle, protože jí máme plný zuby většinou za ten týden. Kromě plavání se také intenzivně věnujete magisterskému studiu na Fakultě tělesné výchovy a sportu Univerzity Karlovy. Je to časově velmi náročné, jak to zvládáte? Tak musím říct, že teďka ten poslední 5. ročník je relativně časově, dá se zvládnout v pohodě, ale nejhorší byl 4. ročník, kde jsem tam musela trávit tím. Já jsem nějak komplikovaný v tom, že studuju denní studium, ale většinu tréninku se snažím otrénovat v Chomutově a škola byla v Praze. Čtenáři z Eurolidovky.cz vás tento týden zvolili nejkrásnější českou sportovkyní. Jaký máte vztah ke kráse a k módě? Tak co jsem začala spolupracovat s mým psychologem, což už je 6 let, tak mě trochu tak nastrčil do toho, že jsem slečná, že bych se podle toho měla i chovat, protože do té doby jsem vůbec nehleděla na baťohy, kabelky. Kabelky pro mě bylo sprostý slovo tenkrát. A on mě trošku změnil v ten jakoby ženštější pohled na svět. A jinak jako tady tu anketu je taková, že je to příjemný, když mě takhle zvolí, ale že by se od toho měla odvíjet nějaká další kariéra, tak to asi ne. Ale ráda se oblíkám a je to takový příjemný. Takže kromě sportovního oblečení se ráda oblečete do něčeho holčičího. Je to pro mě příjemná změna, protože vesně jsem buď to v plavkách, nebo prostě v teniskách a v kraťasech a tady to je taková příjemná změna a někdy to mám ráda. Ne, že bych to úplně vyhledávala, ale je to příjemná změna pro mě.